První test nového CNC řízení ovládáme ho výlučně USB portem, čili odbourali jsme zastaralý LPT port, který nemá dneska mnoho počítačů. Samozřejmě LPT port měl problémy při adresování třeba více os. Nemusel stíhat rychlosti, docházelo k ztrátě kroků. Další nevýhoda bylo, že se v prostředí Windows musel používat licencovaný Mach 3, který stojí kolem 4000 korun. Tohle z toho všechno ovládací software je open source, čili je tam GNU licence 3 nebo MIT licence, čili zdarma. Teď mi tady běží nějaký program, je to program na etching PCB board, jako desky. Nějaký výrobky z tohoto, asi takovýhle. Momentálně mám zapojený jeden krokový motor přes driver TB 6560 od Toshiby. Zde je MCUčko, který je interpret, USB interpret G-kódu. Nejde v reálném čase, to znamená, že si stahuje z počítače, nebo počítač mu posílá předstihu několik vět G-kódu a on je vykonává, je tam obsahuje řízení 3 os, koncových spínačů a sonda nástroje. Dá se řídit ještě samozřejmě vřeteno, i PWM vřeteno se zpětnou vazbou, i chlazení vnitřně nebo vnější. Těch kanálů je více. Tohle má asi nějakých 24 kanálů. Samozřejmě momentálně kreslím CNC fresku na toto, která bude výlučně pro modelářské účely, bude vymakanější než můj první prototyp, který byl řízený právě Machem nebo EMCčkem. Teď využiju vánoční svátky a volna k tomu, abych to dokreslil a vymrocoval celý dohromady. V čem je to lepší? Nepotřebujeme kupovat licence, aby jsme mohli frézovat, takže stejně uvažuji, že tento produkt nabídnu na trh, protože něco podobného v Číně nabízejí za nějakou částku. Zjistil jsem, že je pravděpodobný to i u nás v Česku vyrobit za tu částku. Takže budeme dál testovat, ladit software a myslím si, že se dobereme nějakého lepšího výsledku, než na trhu momentálně můžeme najít.